Čauky, tady Tejky, vítám vás u tohohle videa. Dneska budeme hrát The Transformer a nejsem tu sám, jsem tu s Domískem. Čus! A, a, Nus. a jestli slyšíte ozvenu, tak to je kvůli tomu, že jsme v jedné místnosti, jo. Že ty seš ten? Ne, já jsem žil hned za tebou. Běžíme, bacha, budou padat. Ty krása. To je hustý, jak to padá. Ne! Taky si gebnul? Ne, Ty seš. Kde spektate? Tady. takový to očíčko. Nevím. Strašně, bacha. Teď buď... Je to pravda. Běž. Bacha na katu. Bacha, něco tam bude určitě, tady vevnitř. Tady by měl něco být. Ej, Co tě zabilo? tekutej písek. Aha. No my se mám uhlásíme znovu, až to bude. Koukám se na nějakou agentku. Ty tak na píču ta ozvěna. Nemůžeme za to, že natáčíme v jedné místnosti. A kdybychom natáčeli bez mikrofon, když my jsme natáčeli bez toho, aniž bychom volali přes Skype, nebo aby jsme měli sluchátka, tak nás neuslyšíte prostě. Takže to vyhrál. Že tady ten srap se bojí. Furt stojí. Hm. To je srap. Dáme ještě jednou. Kurva, já jsem... Jak je blbý nebo vypatlanej, tyjo? Nach. Kdybych měl meč, tak už do něj bodnu, tyjo. Chytrej! Chytrý, konečně se zabil. Jo, to je hrůza na ně čekat. Kdybyste se divili, tak já mám bugnutou jednu čepici v druhý. A mně se to takhle líbí prostě. Mě nezměníte. Já to mám stoplý zrovna. Já to řeknu ještě, že jsem zpátky. Tak jo, OK, jsem zpátky. Nebo jsme? Jsme. Jsme. Kozí, kozá, koze. Bejt, vůl, kráva. Ale zase úplně ta sama, tyjo. Tak jsme dali dvakrát tu samou mapu, že jo, tak... Potom dáme slenďáka. Potom a potom necháme speciál takovej, který dáme na konec. Ty kráso. Ej. Kurňa. No to si myslím, že bychom mohli ukončit. Ohlásíme se u Slendermana, takže zatím. Takže čuznos lidi, zdraví vás Dominik u Slendermana.
nejsem tu sám, jsem tu s Tejkem. Co za kurva bylo? Moje hororové představení. To je dobrý, já u první části řeknu, za chvilku se uvidíme a ty dáš no, shledanou, no, to bude Hej, ty spektator, jdeme se dívat. Já se dívám na Slendermana. Proč se na něj díváte? Slenderman. Je to tak děsivé. Z toho slyším ozvěnu. Proč ten blbec na něj kouká? Jen tak zprdá. Tak to zabil, tyjo. Kuk. Nekoukej na mě. Jak se posedete? Jak na ně z rohu ne. Pomoc! Klíně mi máš takový prdele, mě to je prdele. Nebyla moc humánní. Nebyl nehun. Bylo moc morbidní. Slenderman, čeká jak pedofil za stromem. Dobrý. Takový. Slenderman, dávej si pozor, jak přijdeš po prdel. Debil. Debil. Dávej pozor, než přijdeš o prdel. Slenderman, dávej pozor, jak přijdeš o prdel. Čau. Zajímavý, že žádná písnička není. Obvykle bejvá, když se čeká. To ozvena je strašně. Já vím, ale tak co naděláš? No možná tak hovno. Jdi mi koule! To je moje koule! Tak si tu druhou, no. Hamo, už jsou tady 3, dřív byly tady jenom 2. Jsem citizen. Já taky. Don't look at Slenderman, avoid him and think of the page. Spread yourself talk. Kde to jsme? Ve škole. To party! Ty tady. Slenderman, ve škole čeká na dětskou prdel. Jsem už zmínil jednou, že je to pedofil, ne? Jedna stránka. To já si říkám. Jste teď se objevil. Ale. Jdeme sem. Druhá stránka. Medvídek. Ten se taky sbírá ve Slendermanovi. Já vím. To si můžeš nastavit, no. Jestli papírky nebo ty medvídky. Aha. A medvídky se hledají v domě a papírky v lese. No. Tak jako odbojí je strašidelný. Jo. Tady znásilnilo dítě a z něj tekla krev. Dej, pojď. No čekám, až se to nas... Bude to druhý generátor. Dobrý. Dobrý. Ty kráso! Co? Mě někdo portnul. Já jsem byl tam a teď jsem se objevil u dveří. Všichni pohromadě.
jdou v řadě za sebou, čekají na Slendermana. Až mi strčí kládu svou. Ale nebude ani moc, ty vole, na YouTube. Co, ještě to říkám ve slušný formě, jak chceš, abych tady říkal ještě sprostě. To nadávat budu, až se objeví Slenderman. Ty vole. Hele, ty se rozsvítilo. Kde se rozsvítilo, pane bože? Právě, že nikde, tady z toho otevře dveře. Fakt? Jo. Počkej na mě. Co? Tady se to otevřelo. Ha! Víš, tam stojí. Pedofil! Strana! Běž pryč. Tohle debil, toho si nevšímej, to je kripl. Už jenom jedna stránka. Sakra. To bude někdo na skřínce nebo ve skřínce. Kámo, ten koslivec. Čau. Počkej na mě, já nemám staminu. No tak. Jej! Jo, já jsem šikovnej. Hele, tenhle se z toho učení a ten z toho učení chcípnul. Hlavně učitele. Ty by měli co k přečtení na večer. Nebo až půjdou na houby. Ženská. Kde seš? Já? No. Ne, viď! Neboj. Ne. Když je... Kde seš? Ty jdeš na ty mrzáčky vzadu. Já tě z takovéhle dálky vidím? Mě zabíjí pohled z takový dálky na tebe. Ach jo. Šimon je pedofil. Sakra. Všichni zdrhejte, jinak budete mít kůl. Sakra, mě se to strašně teďka laguje. To je dobře, máme šanci zdrhnout. Aniž by jsme přišli. Ty seš hajzlivý, tyjo! Hele! To jsi nečekal, co? Ještě seberu papírek. Sakra, mě z toho hry, že teďka nevím proč. To je blbý. Kdo do mě teď strčil? Go away! Go home! To je debil. Jsi kreténi. Nevidím tě. Bacha, jde za tebou, Guleste. Ne, kdo teď do mě strčil? Jo. Vypínám si baterku. Bo. A teď jdu na tamhle tu kůzeranci. Já nejsem mrtvý, víš potom. Já vím. Počkej. Jo, ještě dobrý. Nejsem. Ty jsi tamhle. To, vej. Dobrý, teď svítím. Ty jsi hrozný hajzl. Já jsem myslel, že tam nebudete moc odejít, víš.
kraso! Že ty jsi pode mnou prošel! Ne, já jsem úplně někde jinde, než jsi ty, kamaráde. Že ty chceš zabít všechny, abych já jediný zbyl. Jak tě to napadlo? Nevím, abys mě nejvíc vystršel k smrti. Já nevím, nejhorší je, když já nevím, kdo je Slenderman, nebo když ho neznám. Nejhorší je, když se ti to jebe jako z kráva. Já tě vidím, já tě poznám, protože ty máš 40% životu. Já vím. Za půlkou už jsem. Why me? Proč já? Protože všichni! Protože rebel. Ty jsi hroznej blbec, že se barneš za náma, víte jo. Si myslíš, že tě asi neslyším. Já nejsem za tebou. Takže v tom případě jsi ještě vítr, jsi trochu dál. Ale slyšel jsem tě docela blízko. To je dost možný, já se proměnil někde ve středu mapy. Na neviditelného. Už to se nedá, když se to jebet jako piča, vole. Ani to vypípávat nebudu, ale... Kurva. Takže ti ho nebere učit. Jdi do prdele, vole. Je mi to uhajzlu. Teď jsme šli do takový parádní uličky a ty bys nás mohl dostat, no tak ne, no. Co, hej, on tam prošel, jo. Jo, dobrý, prošel. 5 FPS. Jak je to možný, když jsem ještě před chvilkou měl 70? Já mám 53. No, vidíš. Tak běž! Hrozný imbecil. Proč jsi ho zabil? Do koho? Já stojím na místě, já se nepoudu, vole. No ale že jsi někoho zabil. No tak je debil, tak se zabil nějakým způsobem sám. Ale teď jsem našel stránku. To jsem já a vedle kolem mě si samý no. To já jsem. Šikovné, je to kousek od tebe, hele. Hele, papírek. Ty jo, jenom jeden papírek z 8. A to jsem teď byl já. A já jsem našel asi 4. Sakra mě z toho hry, že... Jo? Hm. Je blbý, no. Beside me. Já si potom koupil nějaký nápis YOLO na tričko. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, ne? A půjdeme na speciál. Takže zatím se mějte a uvidíme se u další hry. Takže čus! To vystřihneš kriple, vole. Takže, čusí. Hnusík! Jsme u další hry speciální a to je The Mad Murder. A jestli dovolíte, vysvětlím pravidla. Takže v této hře jde o to, že je murder a honí Innocenty a je tam šerif, který má toho murdera za úkol zabít. No Innocenti asi zdrhají a snaží se odhalit, aby šerifovi mohli nahlásit murdera. No a murder má všechny pozabíjet. I s šerifem samozřejmě. No a začala hra a ty jsi kdo? Innocent Chess. Chess, jo. Hm. Tady, nazdar, Adam jsem samuraj. Tak si vyleš. Kámo, koukej, co mám. Vidíš. Někdo už zabíjí. Tady si už dám pohled z hráče. To je zajímavý, že sem dávají Chucka Norrise, tyjo. Ale Obamu ne. Bacha, tamhle je za rohem. Kde je? Jenže. No neboj se. Málem tě trefil. Bacha, kde jsem? Vedle.
Vedle. Vedle. Vedle. No pojď sem, ne, ty blbko jedna. Halo. Jsi vypatlana nebo blbá? To je blbec. On jí vleze do rány, tyjo. Vedle. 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 Nevím, proč se to sekáme furt. Vedle. Že tě zabil. Místo z tebe trefila mě. Takže super. Vedle. Já se tam bojím jít. Jo. Jo! Jsi prostě dobrý. Takhle se do kapsy. Co? Že ti leze do kapsy nebo co? Že se ti postavil a leze ti do kapsy nebo co? To je smutný, že jo? Lidi, prosím vás, řekněte, že je to Ale tady je jednorožec. A... Čo na to? Tady je jednorožec. OK. Inokin. A tohle bude poslední hra našeho speciálu a to ukončíme. Se jdu nenápadně schovat. Nikdo mě neuvidí snad. Že ty seš murdr. Ne, Co seš? to Inokent a Paul. Paula? No. Schválně tě, jestli tě najdu. Se schoval někam? No. Jo, Že tady někdo zabíjí. jak se jmenuješ ty? Já jsem se jmenoval Billy. Tak já myslím, že by to mohl být konec, protože už se mi to docela seká a To jo. nevím, proč asi dochází mi místo asi na disku, takže Takže se s váma loučíme u dalšího videa. Čau! ahoj!